Bude to druhý pokus o let. První byl úspěšný, ale bohužel fouká vítr přímo z boku. Tak to bude trošku dramatické a povrch silnice nestojí za moc. V zatáčkách to chce směrovku, ale to je u těch starých aeroplánů naprosto běžné. Teď fouká vítr dozad. Na zádech se ani nemusí moc tlačit. Jak je vidět, výkon stačí i na visení.
Tak a zkusím přistát. Doufám, že nic nejde. Zdá se, že ne. Vezmu to radši do jetele. Tak.